Takže ahoj přátelé, já jsem se po letech letoucích dostal znova ke knížce a k seriálu Přátelé zeleného údolí a protože už mám k té přírodě jiný vztah, než jako mají pubertáci a taková ta mládež, tak mě ten seriál docela uchvátil. Bude to jenom takový zamyšlení, nebudu ani mluvit moc o tom, co se v tom seriálu děje, to každý zřejmě ví, takže nebudu popisovat jednotlivé události. Pouze musím říct, že teďka je doba taková, to všichni víme, že téměř ani do toho lesa se nedá jít, protože pokud zrovna les není součástí vašeho katastru, tak se do něj nejméně 3 neděle nedostaneme. Mám obavu, že to bude pokračovat potom. A tenhle ten seriál by se v tom případě měl pouštět všem dětem, školou povinným, samozřejmě berte to s rezervou, a ukázat jim, jak vypadá skutečně les a jak to v lese žije. Ten seriál se mi líbí z toho prostého důvodu, že to má spát, v ničem se tam moc nebabrájí a zahrnuje to všechny odvětví, které se v přírodě téměř dají vychytat a najít. To znamená, že s horinou tam malý pavlík kroužkuje ptáky, krmí včely, dojí kozu, zachraňují ryby, jsou v rybích sádkách, zachraňují malýho srnečka, zachraňují rysa před pytlákama, jsou tam jeleni, jsou tam bílí jeleni vidět, je tam i prostřih do zoo, kde vidíme i velbloudy, vidíme tam koně huculské, jsou tam vidět zajíci, je tam vidět liška v tom seriálu, jsou tam vidět krkavci, je tam vidět straka, sojka, je tam zachraňování čápa vidět, jsou tam vidět divoké kachny a prostě všechno tak nějak, co se v té naší přírodě dá vidět, tak tam vidět je. Líbí se mi na tom to, že na rozdíl od těch knížek, který mám samozřejmě velice rád, ty skautský a dobrodružný, takový ty chlapecký, a od bohužel to mi trošku kalí od té trilogie, kde hraje Tomáš Holý, Pod jezevčí skálou a tady ty další dva filmy, Za trnkovým keřem a ještě ten jeden, tak tam vždycky se to celý točí kolem nějakého masakru, když ten hajný zahlédne lišku. Musíme jí dostat, prostě liška, ta musí pryč. Tak speciálně tady v Přátelé zeleného údolí v seriálu hraným se taky liška objevuje, oni na ní dokonce i koukají a Pavlík se ptá horiny, jestli tu lišku zastřelí nebo ne, a on řekl, necháme jí běžet. A na konci vlastně vysvětluje, že ten vztah hajného a té přírody není jenom o tom střílení, o tom je to až, dá se říct, jak se pochopí během toho děje na posledním místě, ale hlavně je to o tom vztahu k té přírodě, o tom vztahu k těm zvířatům a o tom těm zvířatům pomoct. Takže to se mi na tom filmu hodně líbilo, na tom seriálu, že tady tu sféru opomenul, protože já to nemám rád. Prostě pro mě i ta liška do té přírody patří a to, že se někomu objeví v revíru a potom to je všechno jenom o tom honu na ní, tak to mě poměrně vadí. Děti by se v tomhle seriálu, nebo i kdo se na ten seriál dívá samozřejmě, mohli seznámit s tím životem v té přírodě. Něco je tam i částečně vysvětleno. Ty záběry těch zvířat jsou tam velice hezký, je tam krásný souboj třeba bílejch jelenů zblízka filmovaný. Pak je tam samozřejmě vidět, jak dravec uloví zajíce. To už je takový trošku, samozřejmě bych řekl, uvozovka brutálnější, ale to je ta příroda, do které člověk nezasahuje zbytečně. Máme tam 2 souboje s pytláky, kdy jednou upytlačí vysokou zvěř a dokonce potom dojde k požáru, takové chalupy staré v lese a snaží se všichni potom o záchranu lesa.
ti druzí pytláci zase chtějí upytlačit toho rysa, takže tam je vlastně ta myšlenka toho rysa odchytit a tím pádem mu zachránit, aby se nechytil do želez. A všechno to má takový propojení krásný, má to krásný takový spád a hlavně to má krásný ty kulisy té přírody. Jde tam hlavně o to, že přesto naše údolí má víc vlastně dálnice a to údolí mělo být původně částečně zasypáno, čímž by veškerá ta přírodní krása a podobně zaniklo. Nakonec během celého filmu, celého seriálu to vykrystalizuje tak, že otec Pavlíka, který navrhoval tu stavbu té dálnice, tak nakonec navrhne jiné řešení, a to sice dálniční most, kdyby do údolí zasahly pouze dva pilíře a nemuselo by být zasypáno. To je vyvolává to v člověku takovou to soucítění s tou přírodou, kdy teda, jak tam správně říkají, tak pouze lidé můžou přírodu zničit, ale stejně tak pouze lidé ji mohou zachránit, ale musí chtít, a to tady v tom seriálu samozřejmě je tak romanticky naplněno, celý to vlastně dopadne dobře. Několik situací je tam taky takovejch adrenalinových, například ta rvačka s těma pytlákama, nebo když najdou poklad, ale poklad vlastně se nejedná o poklad, ale jedná se o ukradené věci z zámečku místního, když Horina omdlí a Pavlík se snaží ve sněhu běžet pro lékaře, ale sám potom málem na to doplatí, otrávená řeka jedem a ten boj o toho posledního pstruha, který tam přežil, aby vlastně to všechno dobře dopadlo. Na sádkách potom, když vypne elektrika a ještě se zanese povodňovým nějakým bordelem přítok do těch sádek, tak další takovej adrenalinovější boj o tu přírodu. A hlavně se mi tam poměrně líbil a docela jsem věřil tomu Vladu Millerovi, nevím vůbec, odjinať ho neznám, ale tady jsem mu věřil, takový ty moudra, který tam říkal a seznamoval toho Pavlíka s tou přírodou takovým klidným, pohodovým způsobem, takovým vyrovnaným, a myslím si, že je velká škoda, že seriály nebo filmy tohoto typu už se nenatáčejí a podle mě už se ani v současné společnosti natáčet nebudou, protože ta společnost trošku se posunula někam jinam. Ta příroda už není asi na tak důležitém místě, což je veliká škoda a je to veliká ztráta pro lidstvo, pro planetu a pro jednotlivce, úplně stejně pro ty jednotlivce, kteří do té přírody chodí často, a ta příroda v podstatě ustupuje té lidské rozpínavosti a takový té za každou cenu ještě prostě další halu postavíme a další vlastně vybudujeme a zabereme další kus tady toho a postavíme domy, i když je nikdo nekupuje, ale my zabereme kus nějaký mítiny nebo něčeho, aby jsme tam ty domy mohli vybudovat a zase jenom rejžovat ty peníze. Je to škoda a myslím, že tyhle seriály a tyhle filmy by se měly filmovat a točit a hlavně by se měly v televizi vysílat a pokusit se nějakým způsobem děti do té přírody a do té lásky k té přírodě vrátit. Já za sebe jenom můžu říct, že u nás ve škole máme samozřejmě online výuky jako všude, mám tam dceru a speciálně my máme zeměpisáře, který to pojal jako velikou dovolenou, ten v podstatě nekomunikuje, jednou za měsíc pošle nějakou blbost, ale pak máme přírodopisářku, která je zrovna z těch lidí a asi je naladěna úplně na stejnou vlnu jako já, ta přírodu miluje. Není to ani stará ženská, je to 40-letá učitelka a prostě tou přírodou žije, ty děti má ráda, snaží se jim to přiblížit, vysvětlit a tu lásku k té přírodě v těch dětech zase oživit a vyvolat zpátky. Nevím, jestli se jí to povede, ale každopádně je to taková velká bojovnice, který já držím palce a snažím se jí
i pomoct, když to jde, to znamená nějaký, když mají děti projekty, tak se snažíme to vypracovat, aby to mělo myšlenku, aby to bylo kvalitně udělané a nejen tak halabala odfláknutý. Takže to je takový zamyšlení nad seriálem Přátelé zeleného údolí. A určitě na to koukněte a myslím si, že nebudete zklamaný. Trošku opuste tu romantiku, ale není to ani moc soudružský, jak by se dalo prostě si myslet z té doby, kdy se to nafilmovalo. Je to takový milý, klidný a to bohužel v současné době asi už není takový tahák, jako když se tam jenom neustále střílí a lítá a prostě světla a blikání a já nevím co všechno. Je to takový odpočinkový a těch dílů je 12, jsou asi 25-minutový, řeknu bez titulků zhruba, a já jsem je zkouk na dva zátahy a když jsem skončil, tak mi zašlo by líto, že už je konec. Takovýhle jsem měl z toho seriálu pocit. Takže díky a ahoj.